Dobrý den, máme za sebou úvod do pojmu zesilovač a princip zesílení na jednotranzistorovém zesilovacím stupni. Nyní se podíváme na pojem třídy zesilovačů. Třída zesilovače záleží na tom, v jakém pracovním bodě ten transistor pracuje. Máme třídu A a tam ten transistor pracuje přesně uprostřed takže mezi nulou a napájením klidový pracovní bod na kolektoru je UC půl, pokud je toto UCE pracovního bodu. To znamená, ten transistor nám zesiluje takhle. Tohle má nevýhodu, že pokud tam není žádný signál, tak tam stejně teče kolektorový proud, zahřívá ten kolektorový odpor a tedy jsou tam ztráty. Pokud by se jednalo o zesilovač, který, má, který pracuje s výstupními výkony v řádu milivatů, tak nám je účinnost 20-30-40% naprosto ukradená, žádné ty ztráty nás nezajímají. V momentě, kdy se bude jednat o zesilovač s výstupním výkonem 100 W, a bude mít účinnost 20 tak už nás to bude docela slušně zajímat, protože on bude hodně topit. Takže tenhle ten zesilovač, ten v podstatě funguje nejlépe, protože zesiluje nejčistejší signál, ale má velmi malou účinnost. Takže malé zkreslení. A malá účinnost. Ta účinnost se podle signálu pohybuje od nuly do teoretických 50%. A to nulu tehdy, účinnost nula je tehdy, kdy tam žádný signál není. Ten, transist, ten transistor i ten odpor topějí. V momentě, kdy se tam objeví užitečný signál, tak tam je nějaká účinnost. A v momentě, kdy ten výstupní signál bude maximální možný, tak ta účinnost se blíží 50%. Takže použití. Je u zesilovačů malých výkonů, tedy v milivatech. Pak máme třídu B. Tam ten pracovní bod bude ležet ve stavu, že ten transistor bude prakticky zavřený v klidovém stavu. A když je transistor zavřen, tak je skoro celé napětí na tom transistoru, protože tím odporem RC neprotéká, či tohle je UCE v pracovním bodě P. A tady, to, tady máme UCE v pracovním bodě. A tady je UC. Tenhle ten zesilovač ovšem pracuje jenom na tuhle stranu. Protože ta kladná půvlna tam v podstatě se hned dostane do limitace. Tohle je hodně blízko. Z toho vyplývá, že musíme použít zesilovací stupně 2. Kde jeden bude zesilovat kladné půlvlny a druhý bude zesilovat záporné půlvlny a jejich Výstup se sečte do zátěže. A tady je drobná nevýhoda v tom, že tam, co na sebe ty půlvily navazují, a tady navazujeme od toho druhého stupně, tak tady nám vzniká nějaká nerovnoměrnost a to je takzvané přechodové zkreslení. Protože díky nelinearitám se nám nepodaří ty půl navázat úplně přesně. Tenhle zesilovač má přechodové zkreslení. Účinnost má relativně vysokou, nějakých 70 až 90 proc procent. 80 až 90 možná. A jak je to s použitím? Tak u toho prvního jsem říkal, že se používá všude tam, kde jsou malé výkony. Pokud by nám šlo, a já dám příklad v tomto případě u toho A a B, hlavně se bude mluvit o analogových zesilovačích pro audio, ten zesilovač ve třídě A pro výkonové stupně se používá, protože jak si je nejkvalitnější, ale používá se jenom v těch nejdražších řešeních a ve výkonech tak do 50 W protože strašně to pí a je drahý. Třída B ta se na audio používá taky tam, kde potřebujeme vysokou účinnost, to znamená v zařízení, které jsou na baterku. A kde nám zase moc nejde o kvalitu. Takovým kompromisem je třída AB. Třída AB spočívá v tom, že ten pracovní bod je o něco dál od napájení než v té třídě B. Takže té druhé půl vlny, to je co to uřízne, to zesílí o něco větší kus. To je nějaký UCE v pracovním bodě P a napájecí napětí. Funguje to stejně, že se musí udělat jeden, jeden zesilovač pro kladné, jeden pro záporné půlny a jejich vliv se sečte na zátěži, ale tím, že té druhé půl vlny, té uříznuté, tam mám větší kus tak tam větší prostor, kde ty půlvlny navážou. Takže je tam menší přechodové zkreslení. A díky tomu tohle je ten do nedávna nejčastěji používaný zesilovač, nebo ještě stále víceméně nejčastěji používaný zesilovač pro výkonové zesilovače pro účely zvuku, tedy audio. A ten má menší zkreslení než AB, teda pardon, než A, než B a také menší účinnost než B. Ta účinnost se pohybuje od nějakých 50 do nějakých 80 podle toho, jak moc ten zesilovač je takzvaně hodně otevřený. No a čím je menší účinnost a čím více je otevřená ta půlvlna, která nemá být zesilována, tím menšího se dá docílit kreslení a tím kvalitnějšího se dá docílit zvuku. No a Dalším zesilovačem je zesilovač ve třídě C. A tam ten pracovní bod je přímo na tom napájecím napětí. UC rovná se UCEP. To znamená, ten transistor je v klidovém stavu, úplně ve vypnutém stavu. A tím pádem, protože já potřebuji nějaké napětí 0,6-0,7 V na otevření transistoru na vstupu, tak on se otevře později než při úplně nulovém napětí, takže on mi zesílí v podstatě jenom jednu půl vlnu a ještě ne celou. Výsledkem je, že i když použiju tadyhle to řešení, tak to přechodové zkreslení bude obzvlášť velké. Takže opět tam máme ty dva zesilovače, které pracují do stejné zátěže, ale to přechodové zkreslení je tam výrazně větší než ve třídě B. Tohle se vůbec nedá použít na audio, ale v případě, že zátěží bude nějaký rezonanční LC obvod, ať už vytvořený z cívky a kondenzátoru, nebo jakožto náhradní schéma nějaké vysílací antény tak on nám v podstatě ty vyšší harmonické z toho odfiltruje, protože ten rezonanční obvod se bude chovat jako pásmová propust. A tím pádem na té anténě už bude ten signál víceméně bez kreslení. Takže ty zesilovače ve třídě C se používají hlavně jako koncové stupně vysílačů pro vysoké frekvence. Pak máme zesilovač třídy G a H, Tyhle dva zesilovače, ty pracují v podstatě s myšlenkou, že můžeme fungovat ve třídě něco mezi A a B, ale že když ta účinnost je malá, že v podstatě tu účinnost zvýšíme, když snížíme napájecí napětí. To znamená, pro velké signály, kde se to přechodové zkreslení projeví méně, je tam plné napájecí napětí. A ty transistory pracují s nějakým malým přechodovým zkreslením ve třídě AB. V momentě, kdy klesne signál, tak ten, transist, tak ten zesilovač si v případě třídy G přepne stupňovitě, v případě třídy H plynule napájecí napětí tak, aby mohl stále pracovat v hodně otevřené třídě AB blížící se Ačku. A pro malé signály přechází přímo do Ačka, ale je napájen podstatně menším napětím, takže tam ty ztráty výrazně ušetříme. Tohle je dnes řešení, zejména ta třída H, je dneska velmi časté řešení u zesilovačů velkých výkonů v řádech 200, 300, 500 tisíc vatů, tedy pro ozvučování jaksi veřejných velkých akcí, nikoliv na doma. Tam se ty tzv. hybridní zesilovače používají. To obvodové řešení je poněkud komplikované a ten zesilovač si nějakým složitým regulovaným spínaným zdrojem reguluje napájecí napětí v podstatě velice rychle podle okamžitý hodnoty signálu, aby tam toho napájení měl jenom tolik, kolik potřebuje. Protože víme, že výstupní signál, maximální výstupní signál, který ze zesilovače dostaneme, je dán rozkmitem napájecího napětí. Takže pokud nepotřebujeme tak velký výstup v danou chvíli, tak si ten zesilovač prostě sníží napájení a tím si sníží ztráty. Takže tady se jedná o regulace napájení UC podle velikosti signálu. A to ve třídě G skokově a ve třídě H plynule. No a poslední je třída D, D jako digitální. Tady ty transistory pracují ve spínacím režimu na relativně vysokých frekvencích. K tomu, abych tohle mohl vysvětlit, tak bychom se museli bavit o, takzvaném, o takzvané PVM, neboli Pulse Width Modulation, pulzně šířková modulace, kterou budete mít ve čtvrtém ročníku. Takže pak se k tomuhle na chvíli vrátíme, ale co k tomu můžu říct hned, nebudeme se bavit o principu toho PVM zesilovače, ale o tom, že když tranzistory pracují ve spínacím režimu, tak ve vypnutém stavu tím tranzistorem neteče proud a tudíž je na něm ztrátový výkon U nula, tedy nulový. V sepnutém stavu tím tranzistorem teče proud. používají se tam MOSFETy s velmi malým odporem v sepnutém stavu, v řádech miliomů, takže tam teče prout, ale ten transistor má velmi malý odpor, takže je na něm velmi malé napětí a tudíž bude nějaký relativně velký prout I krát velmi malé napětí U a tedy ten ztrátový výkon bude velmi malý a tudíž účinnost bude větší než 90%, blíží se 100%. Takže třídy zesilovače hovoří o tom, v jakém pracovním bodě ty zesilovače pracují. Ta třída D jde úplně mimo, ta funguje úplně jinak, ale ty třídy A, B, C a GH jsou o tom, v jakém pracovním bodě ten zesilovač pracuje a jaké z toho vyplývá zkreslení a účinnost. Tak, a všechny zesilovače, o kterých se budeme bavit v příštích několika hodinách, což jsou zesilovače malých signálů, budou principiálně pracovat ve třídě A. Děkuji za pozornost.